Dobrý den, dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa, ve kterém se podíváme na povrchové úpravy. Podíváme se na povrchové úpravy spon, karabin a jiného hardwareu, který najdete v nabídce. Koukneme se na to, co od těchto povrchových úprav můžete anebo naopak nemůžete očekávat. No a protože toho před sebou máme poměrně dost, tak to nebudu dál nijak zdržovat a pojďme rovnou do videa. Sedlářské kování se vyrábí buď z korozivzdorných kovů, jako je třeba mosas, hliník nebo nerezová ocel, což jsou kovy, které sami o sobě dobře odolávají třeba soli nebo vodě a nereznou a plus navíc ještě dobře vypadají. No a oproti tomu existují levnější varianty, kde tím nosným prvkem je nějaký obyčejnější kov, jako je třeba zinkoslitina anebo ocel. Tyhle kovy ale moc vzhledově atraktivní nejsou a hlavně by časem zrezly, takže jsou povrchově upravené, kdy ta povrchová úprava zajistí nějakou barevnou stálost, zároveň mechanickou odolnost a taky právě to, aby ty kovy nezrezly. Jedním z těch rozdílů mezi těmito dvěmi variantami je cena, přičemž ty korozivzdorné kovy jsou o něco dražší, takže na začátku je potřeba zvážit, jakou chcete výslednou cenu toho produktu. Je ale také hlavně důležité zvážit, jaké nároky budou kladeny na to sedlářské kování. Dělám batoh anebo kabelku, anebo dělám něco pro psy a něco pro koně. Potřebuju širokou barevnou škálu, potřebuju, aby to bylo lehké, anebo potřebuju vysokou mechanickou odolnost. To všechno je potřeba na začátku zvážit, také důležitou roli hraje váha. Protože třeba výrobek ze zinkoslitiny bude lehčí než výrobek z mosazy. Jak jsem říkal, každá ta varianta má své plusy a mínusy a je potřeba si dobře zvolit, protože pokud si nezvolíte dobře, tak je to jako kdybyste si koupili Ferrari a chtěli s ním jet do lesa. Jestliže hovořím o povrchových úpravách, tak co to vlastně je? Jedná se jednoduše o to, že na nějaký nosný materiál, to znamená některý z těch kovů, který jsem jmenoval, je nanášena vrstva třeba pomocí galvanického pokovení, která je tenká v řádech mikronů, což je skutečně málo, to je tisícina milimetru. Ta vrstva je tam nanášena tak, aby ji tam nebylo moc, to znamená, aby se neodlupovala, ale zároveň, aby ji tam nebylo málo a plnila to, co má, tedy tu odolnost vůči tomu mechanickému poškození, případně tu vzhledovou atraktivitu. Tahle ta povrchová úprava může a nemusí imitovat nějaký kov. My se pak dostáváme do situace, kdy máme před sebou stejné nebo velice podobné produkty a myslíme si, že jsou ze stejného materiálu, tedy mají stejné vlastnosti. Ale ono tomu tak ve skutečnosti není, protože třeba tohle je čistá litá mosas, tedy korozivzdorný kov, oproti tomu tohle je zinkoslitina s povrchovou úpravou. Pojďme se teď na jednotlivé úpravy podívat a podrobit je taky menšímu testu. Povrchové úpravy jsou následující. Toto je niklování, nebo výrobek je tedy poniklovaný. Tak to vypadá pochromování. Toto je, jak už jsme si říkali, pomosazení. Tak to vypadá staromosaz. Toto je neochrom. No a takto může vypadat růžové zlato. Oproti tomu máme výrobky z korozivzdorných kovů, tedy výrobky bez povrchové úpravy. Ty mohou být třeba z nerezové oceli, anebo z mosazy. Ta může být leštěná, anebo neleštěná. Pojďme teďka ty jednotlivé výrobky, tedy výrobky s povrchovou úpravou i bez povrchové úpravy, podrobit 3 jednoduchým testům. Ten test číslo 1 bude jednoduché rytí nehtem, test číslo 2 bude tření kov na kov a test číslo 3 bude odolnost vůči tření, když je potáhnu po kameni. Pojďme na první vzorek, první test a to je poniklovaná zinkoslitina. Tím nechtem tlačím docela dost, tak uvidíme. Očistím otisky prstů. A vypadá to, že tady jsme dopadli docela dobře. Doufám, že i vy uvidíte, kromě otisku prstů, že tam žádné škrábance nejsou. Tohle jsou další testovací vzorky, ty jsou pochromované. Tohle je litá mosas a tohle je zinkoslitina. Na té zinkoslitině není vůbec nic, tady je to úplně v pořádku. A na té lité oceli to vypadá také bez problému. Tady ještě můžete vidět detail, který je taky čistý. Tady máme pomosazený zinkoslitiny. Tady můžete doufám vidět, že tady jsme něco tím nehtem už udělali. A stejně tak tady můžete vidět, že ten nehet něco zanechal na tom povrchu. Další vzorek je úprava neochrom.
Tady, jak můžete vidět, tak jsme úplně bez problému. Tehle vzorek je zinkoslitina s úpravou Staromosas a tady už cítím, že ta úprava je taková pevná, tuhá a i kdyby tady nějaký poškrábání vzniklo tím nechtem, tak to vlastně bude součástí té patiny, která tady jakoby je. Ale tady jsme bez problému. Toto jsou zinkoslitiny s úpravou růžové zlato. Tady už je cítit, že ta úprava je poměrně pevná, že se chová, že by mohla odolat, tak uvidíme. Jak ale můžete vidět, tak ten nehet tam přeci jenom něco nechal. Je to opravdu jenom vlasové a vidět pod některým úhlem, ale něco ten nehet přeci jenom tam zanechal. Tohle je na zinkoslitině černá barva nanesená elektroforézně. A jak vidíte, tak tady je to bez problému. Tady máme Dčko nebo polokroužek a karabinu z Mosazy, takže tady asi žádné problémy očekávat moc nemůžeme, nicméně otestujeme. Tady podle předpokladů je všechno úplně v pořádku. No a podobné to pravděpodobně bude i tady, což jsou komponenty z nerezové oceli. Tady opět podobně jako u Mosazy není o čem hovořit, tohle je úplně v pořádku. Máme za sebou test číslo 1. Jak jste viděli, tak tím nechtem jsem žádné velké mechanické poškození nespůsobil a drtivá většina toho sedlářského kování přežila bez nějaké větší újmy. Pojďme teďka na test číslo 2, tedy kov na kov. Budu používat tuhletu nerezovou karabinu, nebudu už to nijak komentovat, ukážu vždycky jenom to škrábání a potom výsledek. Pojďme na to. Tohle je jenom pro ukázku, vlastně typický stav na vodítku, takže karabina a Dčko. Jak vidíte, tak ta barva se trochu oškrábala z té vnitřní hranky v té karabině. Máme za sebou test číslo 2. Myslím si, že nějakou představu si vytvoříte a nějaký závěr si z toho uděláte sami. Jde samozřejmě o to, že ta karabina je oblá. Pokud bych tohleto měl něco ostrého, tak se to zase bude chovat úplně jinak. A právě proto se vrhneme na test číslo 3, kdy budeme mít kámen versus sedlářské kování. Let's go! Může se zdát, že tenhle test je přehnaný, ale tato situace může nastat, pokud má pes třeba volný obojek a trojzubec tahá po zemi.
Máme za sebou třetí a řekl bych nejnáročnější test. Je asi jasné, že takovýmto nárokům, takovýmto podmínkám jenom těžko ty povrchové úpravy odolají. A viděli jste, že některé se s tím srovnaly lépe a některé hůře. Je to ale zkrátka stejné, jako když auto obejdete klíčem, ten lak se zkrátka poškrábe. A právě s tím je potřeba při výběru toho sedlářského kování počítat. V ruce teďka držím mosaznou karabinu, která může a nemusí zoxidovat, to znamená stmavnout a chytit nějakou patinu. Pokud tu oxidaci nechcete, tak tu mosaz můžete nalakovat ochranným lakem. Ten lak najdete dole v popisku. Pokud už se ale stane to, že vám ta mosaz oxiduje a nebo se poškrábe, tak je tady ještě možnost jí zpátky rozleštit a dodat jí tu původní krásu, kterou měla. Ať už pomocí nějakých leštěnek, to znamená pomocí nějakých přípravků k leštění mosazy určených, anebo můžete i po domácku vyzkoušet směs citronu a jedlé sody. Dámy a pánové, jak bylo řečeno, povrchová úprava je nanesení nějakého materiálu v tenké vrstvě na materiál nosný. Tyhle ty povrchové úpravy mají své limity a je potřeba je znát a je potřeba je zvážit při výběru. Jestliže dopředu víte, že to sedlářské kování těm vašim nárokům nebude vyhovovat, tak zvažte jiný materiál, třeba plast, který může mít lepší váhové vlastnosti anebo lepší tepelnou vodivost. Dámy a pánové, pokud v tomto videu něco nezaznělo, co vás zajímá, tak nám to napište dolů do komentáře. Ode mě už je to pro tuto chvíli ale úplně vše. Mějte se hezky, díky za vaši pozornost a já se budu těšit u dalšího videa. Na viděnou.